Tyhle ty nožejky na ptáky a ryby, bird and trout, nevím, jestli to správně vyslovuju, je to na ryby a ptáky, na drobnou zvěř. Jsou to takový lovecký skalpely, tak ty v různých obměnách dělá nebo dělalo několik firem. Třeba Browning, Cold Steel něco podobného dělá. I byly spousta no-nameů. Tohle je firma Mossberg, v podstatě taky skoro no-name. Ale vzhledem to, že jsou to takový pěkný nožejky, použitelný jako utility nože. Skladný a přitom praktický. Nezaberou místo. Tak jsme je zařadili do nabídky. Celkem šikovná pomůcka na různý drobný práce, nejen na to pitvání ptáků a nebohých ryb.